Action. Tak, proč jsme se tu dneska teda sešli? No, aby jsme se ukázali Audinu. Prostě 2 roky s Audi A4. Tady je to autodrom teď normálně. Kámo. Celou dobu tady nikdo nebyl, ty vole, kámo, zapneme ty mikrofony. No jasný, ne. Když to mohli být. No, nevadí. No, takže jsme prostě se rozhodli, že se natočíme takový krátký video, kde si ukážeme Audi A4 B9 a podíváme se na to trošku i zblízka. Čau, tady hroznýho Milana, přitom to není pravda. To dlouho netočil, Kámo, já jsem jako nikdy v životě netočil. Kámo, já jsem naposledy natáčel ty vole vaření podle Ládi Hrušky, podle mě. A to se pamatuju moc dobře, no. My jako, že jo, jsme dva jakoby kluci, samozřejmě jste už poznali. To je tady pan Filip, pan Peťa. Ano, a baví nás jakoby auta a řekli jsme si, protože já vlastně jakoby natáčím videa, tak jsme si řekli, že by bylo možná fajn se podělit o nějaké zkušenosti třeba tady s Fílovou autem. Třeba by to někomu mohlo pomoct třeba v nákupu, kdo třeba o tom autě třeba přemýšlí nebo tak. To se rozhoduje. Každopádně žádný odborníci jakoby nejste, což si myslím, že jste už poznali nebo poznáte velice brzo. Každopádně je to už dost keců na začátek. Máme tady teda Audi A4 rok 2018, B9. Máš jak dlouho? Typ, mám jít přesně 2 roky, to budou v červnu. A teď ji budeš prodávat? No přemýšlím o tom. Proto jsme se vlastně to rozhodli už natočit, protože za chvíli už pravděpodobně Audina nebude, protože Fíla tady klasicky má auto tak většinou kolem 2 let a pak to točí. A tak kámo, je mi 25, tak jako by... Ale teď to je v pohodě, já to neříkám jako hejt, ale je to tak prostě. Jasné, no. Ne, prosím vás, máme tady verzi 2 litr nafta, 140 kW, což je ten silnější, ještě dělají 110 kW. Za mě to jede super. Jako já jsem s tím nesmírně spokojený, když chcete předjedete. To nesmírně? To si v životě mi neřekal. Máme teda 2 litr naftu, 140 kW, což je ta silnější verze. Jede to opravdu pěkně, musím říct. Zkoušel jsem i tu 110, těch 110 kW teda. A je to znát. Jakože já mám to porovnání teď třeba s tou 1.6, co mám v oktávce. Taky nafta. Taky nafta, že jo, 1.6. To je vlastně jaký rok? To je 2018 taky? Taky 2018. 2018 taky vlastně. A je to jako ten rozdíl je extrémní úplně. Mně u tohohle auta, kámo, přijde, že vypadá dražší, než ve skutečnosti je. Což je pravda, ano. Nerozeznají to od A4 nebo A6, jo. Fakt potom, když k tomu přijdete k tomu autu, tak zjistíte, že je trošičku ta A4 menší, ten vnitřek, že tam není tolik místa, jako pak to poznáte, ale taky to hodně dělají ty světla, protože to jsou příplatkový světla, ledkový, s xenonem, že jo, jako brutální, a prostě vypadá to mnohem líp. No, ještě jak je ta barva černá, kámo, ty černý kola, když se na to podíváš, tak prostě vypadá, ano, jak říkáš, to auto dražší, než ve skutečnosti je. A to bychom se mohli dostat k té ceně, za kolik to pořizoval? Pořizoval jsem ho za 380 000, má to na to 220 000, myslím. A byl tam nájezd jaký? 190. Takže jsi na tom najel 30 000. 30 000 za 2 roky. No, tak jako, a jezdíš. Umíš říct třeba, jakoby, kolik je tam, kolik stojí třeba ta údržba? Nebo co jsi tam všechno dělal během těch 2 let? Kolik tě stála, kámo, výměna oleje, kámo, nebo tady ty věci, víš? Výměna oleje vyjde skoro úplně stejně. Ale ne, výměna oleje, já nemyslím konkrétně, vole, ale typově, ne? Jakože kolik si tak do toho vrznul za ty 2 roky? Já to mám v telefonu napsaný, jako ne... Kámo, nevím. Jinak, jakou nejdražší věc si tam dělal? Rozvody. A ty stály? Ty stály 20 000. OK. Kámo, já si to přesně nepamatuju, protože tam bylo ještě... Ty jsi to měl hodně tenkrát, na 100%. Já vím. Nepamatuju si to, protože tam bylo víc věcí, víš? Dělal jsem klimatizaci, kámo mi doplňovali, prostě jo, ještě mi měli vlastně to levý přední rameno spodní, protože mi to tam bouchalo, prostě když jsem přijel nějakou nerovnost, takže to se měnilo, to taky stálo asi, já nevím, prostě 5 000, takže platil jsem víc samozřejmě, ale myslím si, že ty rozvody vyjdou na 20 000. OK. Takže teda to nestálo zase takovou raketu za ty 2 roky? Ne. Výměna oleje, což je dobrý, stojí třeba kolem 7 000 s filtrama. Což taky není zase tak strašný. Podle toho, jestli měníte všechny zase, nebo tak. Teda musím zaťukat,
že s tím autem jsem opravdu fakt spokojený. Takže prostě sedneš, vole, otočíš klíčkem a jedeš. Vole. To je ideální stav. Vlastně jsem to koupil, taky jsem z toho měl strach, kámo, protože jsem šel z té oktávky, že jo, do té Audiny, ale zase spousta lidí mi říkalo, že ten 2 litr vlastně není to tak velký rozdíl skok při servisu. Yes. Víš, když máš tu oktávku, je to víceméně stejný. Jo. Takže tam až od toho 3 litrů vlastně je tam nějaký markantní jakoby skok. Jo. Okay. Jo. S těmi jsme měli říct, že jsme úplný retardi. Jako. No to ale oni to zjistí ty lidi, kámo, jestli to dáme ven. To je kanálové. Kámo. Oni to zjistí, kámo. Ty si myslíš, že jsi normální? Ne. No já taky ne třeba. Je to 4kolka? Není to 4kolka, je to předokolka. Je to předokolka. Chtěl jsem 4kolku a měl jsem si pro jednu věc, jenomže mi ji vyfoukli, takže jsem zvolil tu variantu a asi si myslím, že dobře, protože, jak říkám, fakt je to spolehlivý to auto, nic jsem neřešil, žádný závady. Prostě udělal jsem dobře, si myslím. Kdybys měl to auto, kámo, shrnout jedním slovem, kámo. Čo ti je? Kámo, jak bys to řekl, kámo? Nevím, za mě je to takový daily auto prostě. Málo to žere, jede to, je to velký, až jako mě to překvapuje, na to, že to pro tebe je to zbytečně velký. Kámo, čekal jsem, ta oktávka je větší, jo? No, pro tebe je to zbytečně velký, bych. A já jsem se bál toho, že to budeme fakt menší. Moje oktávka je větší? Jo. Myslíš? Já si myslím, že jo. Myslím, jako rozměrově určitě, kámo. To je stejný, kámo. Nemyslím si. Kufr máš 100% větší, protože máš, kámo, delší dno. Kámo, jebej. No, jaký dno, kámo. No tak máš zároveň, ne, s kufrem? No. Pak máš takový to dno. No, jasný, no. Navíc. No, a to si někdo stěžuje na to, kámo. Jo, tak ať se to nekupujou. No, já tam můžeš dát tu polystyrenci. Ne, fakt, jako naložíš tam, kámo, lidi, dojedeš se na dovolenou, jako fakt super, fakt super. Převáží to lidi to auto, což je hustý. No, takže teda jsme si shrnuli nějaký základní věci, že se v tom převáží lidi a že to je daily auto a že to nežere a tak. Což si myslím, že je super. Že to má motor. Má to motor. A kámo, já bych řekl, že to je taky moudro jako svině. To je umíška. Já občas zajebu moudro, ale hele, za mě, kámo, je to auto takový, vole, že prostě takový, kámo, vole, jakoby, nevím, jak to popsat, kámo, vlastně. Nevím, je to dobrý za mě, víš co. Když jsi zvyklý prostě, já nevím, když třeba jezdíš ve fápce, nebo jezdíš prostě v oktávce a tak, a sedneš si do tohohle, tak jsi z toho unešenej. To je pravda, no. Už jenom tím, když něco přejedeš, prostě jak funguje ten podvozek, tady ty věci, jak prostě, jakoby, i na omak, kámo. Je to takový, vole, kvalitnější, kámo, no, sednete do toho a fakt je to takový, že fakt je to jako takový dobrý. A ani, kámo, bych teda neřekl, že... Není to teda v koži? Koži to nemá. Nemá to v kožaku, což nevím, jestli je škoda nebo ne. Když vidím to auto, tak bych jako zvenku, že jo, no, tak ty bych řekl, že jako vyhřívaný sedačky to prostě mít bude. Což nemá, což jakoby neříkám, že nějaký velký problém. Na druhou stranu v zimě je to příjemný. Jo, určitě. V té oktávce jsem to třeba měl, kámo, a jsem si to jako párkrát jsem se to zapnul, když fakt byla zima, ale smířil jsem se s tím, jako pochyboval jsem, říkám, že to má, kámo, takovýhle... prostě mikinu teď. Už jenom, spíš jako 2 kalhoty. Ale říkal jsem si, že prostě a se od té doby nemarodil, bych si to měl koupit, jo, když mám takovýhle auto. Klimatizaci to má, no. To je taky popíči. A je to samec hlavně. Je to samec. Což si pak teda můžeme ukázat klidně. Nebudu říkat, že se jdeme ukázat Pindoura, kámo. No Pindoura ne, to je samec. No samec, no. Je to samec, no prostě. Sám se přesvědčíš teď. Já jsem na to zvědavý, jo. Není to samec? To skvělý. Komu bys to auto doporučil třeba? Kámo, všem, kdo si chtějí koupit oktávku a mají trošku víc peněz. A mají trošku víc peněz, tak ať si to koupí, protože... Okay. A to je docela, to řekl docela hezky. Jo, ne, ale je pravda, že i amatér jako já, jako jezdec, co vole prostě... My ty auta fakt moc neznáme, jako celý život nevíme, řídí co v tom oktávku, přesně, víš jo. Co? Že když sedneš do tohohle a fakt jakoby to vemeš trošku ostřejc, tak je to úplně jako rozdíl. No. Je to rozdíl, no. Fakt je to, jako ty jízdní vlastnosti to má fakt jiný. Lepší, a fakt se to vyplatí. I ten motor, jestli a třeba i přemýšlíte nad tím, že si chcete koupit tu A4 a rozhodujete se mezi tím, jestli to má 110 kW nebo 140. Jestli fakt můžete, tak si kupte těch 140 kW. Já netvrdím, kámo, že to není rozdíl, kámo.
Já jenom říkám, že i těch 110 podle mě může úplně v pohodě na tady to určitě, ale já jsem mluvil, kámo, jestli se rozhodujou mezi 110 jasně, a 140 kW, jestli jim to bude stačit těch 110, ale když máte peníze i na těch 140 prostě, tak fakt si to kupte. A myslím si to, my jsme fakt lajkové, jo. No, nevím, napište nám to někdo. My nejsme žádný autíčkáři, kámo, nejsme žádný autíčkáři, jsme prostě uživatelé. Když fakt chceš rozebírat nějaký věci konkrétní, tak tomu prostě nerozumíme, že jo? Ne, vůbec. Kámo, máme jiný věci, prostě já nás to úplně ani nezajímá. Nás to zajímá, jak to vypadá, jak to jede, jak se v tom sedí vlastně. Kámo, a to jsi řekl dobře, ty, to to dáme do. To je fakt, kámo, všechno. A kolik to vlastně stojí, že jo? Protože jasně. I ta údržba, že jo, to tak jako je, myslíš na to taky. Jo, trošku, určitě. A toho se trošičku bojím, že ty silnější auta už potom budou trošku dražší. No. Ale tak to, tak jako je tak to logický, asi prostě jako by bude. Takže jakoby i pro takový jakoby lemple, jako jsme my dva, tak tam můžou tam vidět rozdíl oproti třeba právě té naší milované oktávce. A víš co, já si myslím, že je i dobře, že to jakoby takhle třeba srovnáváme furt s tou oktávkou, protože si myslím, že to je auto, který jakoby spousta lidí má, nebo ho řídilo, nebo s ním má tu zkušenost. Protože je dobrý, kámo, protože je dobrý. A jo, a tak jsme Češi, na tu svou oktávku si nenecháme sáhnout do kombíky, ale... ale chtěl jsem říct, že to je takový přesně, kámo, dostupný auto, kámo, vypadá to super, dobře to jede, kámo. Jako co víc jako by si potřeboval v tom autě, mi řekl. No jasně, no. Vyřivaný sedačky, no. Teď počkej, to je fakt jako to má hloubku. Má to hloubku, okej. Čum. Já se trošku hodím o pozoru. Máš prostě, vole, že jo, světla na autě a kámo, já jsem nikdy neměl jakoby ty lepší světla. Vždycky to byla kámo věc, na který se jakoby ušetřilo, jo. Že prostě kámo, já jsem vždycky upřednostňoval jakoby ten nájezd, což neříkám, že je špatně a tak, ale už vím, že třeba další auto, jestli si někdy budu kupovat, chci tam ty lepší světla, protože... Je to znát. Hele, fakt jedete ve tmě, rozumíš, vole, zatáhne se slunce tohle, obloha, vole... Ve tmě se zatáhne se slunce, pak je tma a kámo, jak svítí tohle, to je fakt, vole, super. Člověk vidí, vole, do stran, vidí všechno. Ale i tu oktávku, co jsem měl předtím, kámo, taky, ale já tam mám ty klasický světla a já neříkám, že je to špatný, ale už je to takový, že jakoby to lovím trošku, vole, občas, víš, jakoby tu silnici. Když jedu ze svatby, vole, víš, tady v tom, kámo, ty vole, to je světla jako svině. A to je třeba fakt bomba. Jako, že jedna věc, jak to vypadá, to je pravda, vypadá to super, ano. I když to jede, když to potkáš, to je to bomba, ale kámo, když prostě vidíš, ta funkčnost toho je brutální. Že za mě tohle, neudělal jsem to, zase jsem opět udělal jakoby v uvozovkách tu chybu, ale po třetí už bych ji fakt asi neudělal. A doporučil bych to všem, jestli máte nějaký bakšiš navíc, tak bych fakt si tam dal ty lepší svět. Co tam máš za gumy? Kámo, mám tam ty vole, jsem nasranej. Proč zase jsem šetřil, kámo, víš? Šetřil si zase byl kolenover. Ne úplně kolenover, taky jsem mohl mít levnější, ale šetřil jsem, kámo, pěkně mi to sere. Mám tam 18-palcový kola, jsou na tom obutý matadorky Hektora 5. No a přezouváš se sám, nebo někam jezdíš? Hele, jezdím, kámo, ke klukům na hlubokou. Já tam jezdím taky. Jsem spokojený. No, to je pravda vlastně, ty tam jezdíš taky. No, takže za mě dobrý je. Ale na gumách by se nemělo šetřit opravdu. No, je to logický, protože ta guma vlastně ta kontaktní věc s tou vozovkou. No jasně, no, samozřejmě. Takže vole, to dá rozumět, samozřejmě, že to je vole základ. 50% bouraček je z toho, že mají se ty gumy, kámo, starý. Fakt? To nevím, kámo. To je zajímavá statistika, víš co? Ne, to vykat. Já bych řekl, že 50% bouraček je z toho, kámo, že nedávají lidi pozor, víš co? Kam mi se líbí, jak my furt takhle, víš? Pácáme, kámo, to se mi páčí. Strašný, jo. Podle mě to nevydáme, kámo. Já tam budu strašně vyžranej, kámo. Kámo, budu, nevím, prostě my to tady chlípá Milana, víš, jako. A ještě mám také ty malý šortky a oni ještě nejsou vytáhlí. Protože máš mikinu. Já jsem si vzal nový šortky a oni ještě nejsou jakoby vytáhlí. Ty vypadáš dobře, kámo. Je to super, vole. Hlavně jsi schodil tak 10 kg, kámo, co děláš? 40. Ne, tohle zase. Kámo, řekni mi, co, jsem napít, kámo. Kámo, to nebaví samotnýho. Taky. A zatím to nemá moc hlavu a patu. Takhle. Rozhodli jsme se, že, spíš jsme se i vsadili, ne? Že v naší sérii budeme dělat takové, jakoby, nebo v naší sérii, jestli to možná je to poslední video, ale to je jedno, prostě jsme si řekli, že když budeme natáčet v nějakém autě, tak ho musíme podrobit testu. A vzhledem k tomu, že tady pan Filip je atlet, bývalej, ne? Dá se říct. Já nevím, kámo, jestli jsem atlet. No jako jsi bývalý atlet, ne? Na základní škole. Takže jsi bývalý atlet. No, ale no. Jakoby. Jakoby jo, kámo. Dobře, prostě, jo, prostě je to dobrý, jakoby k tomu sportu mám asi hodně blízko, že jo? Máš mu blízko. On bydlel a... Ne, kámo, ale fakt, ty jsi měl blízko k tomu, kámo. Ty jsi bydlel a hned vedle bylo hřiště, že jo? Ty jsi fakt... To pravda, kámo. Jo, no, jasný, vole, ty jsi bydlel asi kilometr, ne? To jsme úplně stejně jak já, kámo. No to, že jsme uspořádali závod na 50 metrů, který měřil Fíla.
Ovšem, jak mu šla atletika, tak mu úplně nešla matematika, takže 50 metrů to asi nebylo, prostě takový nějaký jakoby kousek. Ale spíš dál, no. Pravděpodobně vidět, kdo vyhrál. Vyhrál jsem samozřejmě já, že jo? Kámo, ale vochlup, kámo. No, ale jako a můžu teda říct, jenom je to i o řidiči, protože kdyby to řídil Honza, kámo, tak jsem vyhrál 100%. Start byl takový pomalej, ještě tam je vlastně do těch otáček, kámo, a prdásk. A fakt ještě tam je přepínání jízdních režimů, takže ty jsi tam měl vlastně dynamik, ne? Jízdních režimů. A já tam měl dynamic. Ježíš. Dynamic individuál. Jebe, tak to byl má zvuk jako z hororu. My tady večer, kámo, tak se bojím. Co jsem se pochval? Ne, ale my máme ty světla lepší, takže... My bychom to viděli, toho ducha. Ale počkej, co jsem to chtěl říct? Jo, no takže jsme udělali takový závod, tak ten tak jako, nevím, jestli někomu připadalo vtipný, tak jste taky zastydlí stejně jak my, takže gratulujeme, můžete dát like. Chtěli jsme si to udělat tak jako po svém, tak prostě jako nějak to jako nehrotit, spíš, aby jsme si spolu pokecali, pobavili se, zkusili něco jako natočit, my si u toho dáme jako hezký kavčo a tak. Tak jako řekli jsme nějaké informace. Něco jsme řekli, no, to je proč pravda. vlastně něco jsme řekli. Si koupit tu A4, je to tak, ale něco jsme řekli. Nejsme nějaký profíci prostě. Ne, vůbec. Možná se tady objeví jako třeba vodozajímavější auta. Určitě bychom chtěli. Je to jako možný ale nechceme zase... zároveň se tady objeví, bych řekl, i třeba ta oktávka. No to určitě. Což může být taky zajímavý. Myslím, že i jako druhý video bude hned asi, ne? Klidně. No tak jak bys to shrnul? Co říct nakonec, vole, no. Prostě to auto je dobrý, vole. Já kdybych měl ty peníze, vole, na to, tak si ho klidně koupím. A jako, vole, dávám tomu, vole, 8 z 10. 8 z 10? Bod strhávám za vyřejvaný sedačky a další bod strhávám za ty gumy, vole. A ty už fungujou. A jo, oni už jsou vlastně v topu, takže dávám 9 z 10. 9 z 10, jo. Oni už jsou zajet. Jo, já bych tomu dal asi taky 9 z 10. Samozřejmě jsou tam nějaký... Ty sedačky. Věci, které by to mělo mít, jako jsou ty sedačky, kámo, to mi přijde jako takového auta normální věc, běžná, že by to ani neměli dávat, kámo, bez výbavy, vole, ale... A zase, kdyby jsi s tím jezdil někde na ten riff, vole, tak to nepotřebuješ, že? No, jasně, no. No, jako je to tak, ale my jezdíme v Čechách, kámo. No, já vím. Kámo, to je... To bylo zase, kámo, to bylo zase moudro. Mě hrozně překvapilo, jak to auto je tichý. Jak je dobře odhlučněný. To je pravda, kámo. Protože fakt se šlápneš pedál. Ale to je tím, kámo, že vole, sluchej, kámo, já ti to řeknu, čím to je. To je, kámo, to aerodynamikou, kámo, to je katana to auto. No, ty tvary, no. No, jasně, no. To dělá ono. Ne, fakt je to dobře odhlučený, jako je to dobře. Málo slyšíte motor, okolo jedoucí auta neslyšíte tolik. Ale to bych řekl, že je vůbec jako taková devíza všech těch aut, kámo, že těch lepších, jako je devíza, jaký jo, ale tak... To je hodně ale... Já to posedu. Kámo, dobře, ale my to srovnáme s oktávkou třeba, víš? Ale nesrovnávej, more, tak jako tak to jsme... Ale dobře, srovnali jsme to s oktávkou. Tak nemusíme se k tomu vracet, kámo. No, dobře, no. Prostě, vole, asi je to něco, co byste od toho čekali, toho auta za mě. To vole. Je tak, no. Že tak? Ale jako... Takže ber tak, prostě... Berte tak a vidíme se třeba možná, u dalšího videa. Každopádně díky moc. Jestli to někdo dokoukal sem, tak nám to někam napište, protože to je zásrak, vole. To si myslím, kámo, že nikdo na to nebude koukat až sem, ale třeba jo. Mějte se pěkně, budeme se těšit u dalšího videa a můžete klidně napsat, co by se vám třeba líbilo, nebo co byste zlepšili. Co byste chtěli třeba v tom videu se víc dozvědět. A nebo vidět třeba. A nebo vidět.
něco detailnějšího a tak, ne? Ale jako chyby tam jsou, že jo. A tak je to naše první video, kámo, v životě. Video, fakt jsme natočili. Moje ne, já jsem byl youtuber dřív. A tak ty vole, ty jsi barec, vole. No, jasný.